já vás vítám u pravidelného updateu toho, jak já skladuju kosmetiku. Úderem nového roku dostávám tunu dotazů na to, kdy už konečně natočím tenhle update. Nastal únor a je to jako každý rok tady. Já jsem se schválně dívala na to minulý video a musím říct, že to, jak skladuju kosmetiku, se opravdu strašně změnilo. Mám na to přece jenom trošku víc místa, ale to neznamená, že se nesnažím ty věci neustále rotovat a nejenom syslit, aby to jako vypadalo. Úplně stejně jako předešlý roky bych tady mohla říkat, že je to celý v procesu. Já mám pocit, že ono je to permanentně v procesu. A úplně stejně jako každý rok bych tady mohla říkat takový ty vecpávky typu jo, vím, že toho mám hodně, nebo vím, že všechen tenhle ten make-up nemůžu vypotřebovat a tak dále. Tím ale nebudu kazit tohle video, všechno to bude když tak vypsaný dole pro někoho, kdo si chce počíst a jdeme na to. Celý tenhle prostor asi znáte z mý office tour, takže tomu se nebudu věnovat tak extrémně dlouho. Tohle je místo, kde se maluju a natáčím. Mám tady zrcadlo, nějaký masky, krém na ruce, odličovací obrousky, další věci na odličování, skincare, vatový tamponky, tenhle květináč, který používám jako odpadkový koš, štětce, kovovou paletku na míchání make-upu a lepíky s recenzema. Tady nahoře byste potom našli věci, které pravidelně používám, jako třeba krytky od objektivů, objektiv, Instax, teda spíš tak na dekoraci, brýle, věci na čočky a tak dále. Naproti stolu, kde se líčím, najdete moje pozadí, který předpokládám většina z vás z videí dost dobře zná. I tady se ukrývá nějaká ta kosmetika. Především věci, které čekají na to, až je budu používat, nebo třeba moje věci na nechty a laky na nechty. Tady se ukrývají paletky, které jsou neutrální a které hodně často nosím. Momentálně mi tady ale chybí Too Faced Chocolate Bar paletka, protože tu mi teď ukradla mamka. Teď už se přesouváme ke slavným ikeáckým šuplíkům. Dřív jsem měla šuplíky, které byly srovnaný s výškou stolu. Teď jsem navýšila skřínku o tyhle 4 šuplíky. První šuplík se věnuje třpytkám a pigmentům, krémovým stínům a potom hlavně tuškám, které jsou rozděleny do dvou sekcí. Tady jsou spíš ty neutrálnější odstíny a tady jsou ty bláznivější. Je to od klasických tužek až po tekuté linky. A tady úplně vzadu jsou umělý řasy, ale já je moc nenosím, takže mi nevadí, že se k ním zas tak jednoduše nedostanu. Druhý šuplík ukrývá monostíny a menší paletky. Tady v držáčku na koření od IKEA jsou levnější stíny. Je tady především Catrice, Kiko Essence, E-Style a potom tady jsou ty dražší stíny. Začíná to Urban Decay, MAC, Clarence, NARS, Clinique, Bobbi Brown, Estée Lauder a Sugar Pill. Tady se děje nějaký mono od Rimmelu. Vepředu paletky od Rimmelu a Miss Sporty, protože na sebe hezky pasujou. Duo od Dermacolu, moje oblíbená paletka od Chanelu a potom to začíná nějakýma menšíma paletkama. Třeba tato nová od Revlonu, kterou musím vyzkoušet. Pak je tady Isadora, Nocibe, Catrice, Essence, několik E-Style paletek, potom malá Bobbi Brown paletka, Maybelline The Nudes paletka a celý zástup slíčích paletek. Třetí šuplík se věnuje produktům na tváře. Tady to začíná pudrama, mám tady můj oblíbený od NYXu, za ním Catrice, pak jsou tvářenky od NARSu, Too Faced, Urban Decay, Benefit, NYX a tady vzadu sedí Guerlain. Takže tohle je taková dražší řada, řekněme. Potom tady mám bronzery, to tu sedí NYX Taupe, Estée Lauder, Too Faced a Rimmel. Pak tady mám volný místo, který určitě co nevidět využiju. A jdeme na ty levnější věci, kde sedí Dermacol, Essence a pro změnu NYX. Když půjdeme zase odpředu, tak tady sedí NARS Albatros, MAC rozjasňovače, Chanel rozjasňovač, Catrice Essence a The Balm. Zase tady o těch nejdražších k těm levnějším a tady potom vzadu jsou levnější tvářenky, protože těch není za stolik. Je tu vidět nějaká Catrice a Dermacol a Revlon. A jako zarážku používám NARS Copacabana Illuminator. Tady vzadu v prostoru za nima jsou slíčí paletky tvářenkový a tahle ta velká NYXí konturovací paletka. Budeme o patro níž, tak tady najdete především primery, věci na obočí, kde toho je fakt spousta. Je tady Makeup Forever, Anastasia, NYX, L'Oreal, Benefit, E-Style, Rimmel. Tady potom sedí korektory a tady sedí řasenky, které aktuálně používám. V současné době je to Too Faced Better Than Sex samozřejmě, Chanel Volume de Chanel překvapivě, Dermacol Devilage, Urban Decay Perversion, Urban Decay Resurrection,
Traction Mascara, Argan Oil, řasenka od Gabriely Salvetta. Tady vedle sedí řasenky, které čekají na použití a vidíte, že jich je docela dost, takže mám co dělat. A jsme u make-upu, ty máme rozdělený strašně jednoduše. Na tmavý a na světlý. Na ty, kterými barevně sedí v létě, to znamená MAC, Clarins, Chanel, Dermacol, Yves Saint Laurent a tenhle ten stovkovej rimmel. A potom tady mám ty světlejší, což tady mám Dermacol, nulu, tenhle ten Maybelline Better Skin, L'Oreal True Match jednou, L'Oreal True Match po druhý, Naked Skin od Urban Decay, Estée Lauder Double Wear a 0,10 od Rimmel Match Perfection. Náhradu mýho Naked Skin Urban Decay, protože už mi dochází, a nějaký zbytky kříd na vlasy. Tenhle šuplík je takový zvláštní, protože tady v něm jsou primery, vidíte, že jich mám docela dost. Tady jsou věci ve spray, takže tady nějaký Alverde Setting Spray, Urban Decay Setting Spray, NYX Setting Spray a dva primery ve spray od NYXu a Smashboxu. A pak tady jsou různý další jiný primery v tubičkách. Potom tady je Nivea Men Aftershave Balm, kdo sleduje internet a co se tam děje teď poslední asi rok v beauty sféře, tak bude vědět. Úplně vzadu vidíte Z paletku, mojí MAC paletku a pak tady vzadu jsou paletky, které jim tolik nevěnují pozornost, jako třeba ta ingloťácká, tahle ta Urban Decay, ta by mohla jít tam dopředu, protože tu občas i nosím. Oh, stoletý BH Cosmetics paletky, když ještě frčelo BH Cosmetics. A teď se vrháme na něco daleko zajímavějšího a to jsou rtěnky. S tím mám bohužel největší problém, co se uskladnění týče, protože zkoušela jsem různé varianty podle značek, podle barev a tak různě, ale už se mi tam prostě nevejdou, takže rtěnky mám rozdělený. Mám je zatím podle značek, kde tady takhle sídlí Rimmel, trochu Astor, MAC, Bobbi Brown, Urban Decay, Essence, L'Oreal, Estée Lauder, Sephora, Kiko, rozměnu L'Oreal, Clarins, Catrice a NYX, Dermacol, NARS, Too Faced, Sephora, ty by měly být opačně, bych je viděla. Jsou tady teď nějaký volný místa, já jsem to hodně probrala, jsem na sebe opravdu dost pyšná a tady vzadu sedí věci na Halloweena. Opatrní jsou stále rtěnky, tady jsou rtěnky, které jsou tak nějak tvarem aspoň trošku hranatý a který dokážou stát zůru nám, abych viděla ty čísla, takže tady je tu na Maybelline, Makeup Forever, Topshop, Yves Saint Laurent, NARS, Bourjois, Maybelline pro změnu, P2 pro změnu Bobbi Brown, je v tom bordel a Estée Lauder, ano, je v tom opravdu bordel. Tady takhle slík. Momentálně úplně nevím, jak líp to udělat. Já většinou stejně, když chci nosit nějakou rtěnku, tak moc dobře vím jakou, takže jdu a najdu si ji a hnedka po ní šáhnu. Tady vedle jsou potom tušky Narty, nějaký teda i primery. Otácek vedle jsou potom dvoufázový tekutý rtěnky od Rimmelu a Dermacolu a dva lesky Narty, který mám, Estée Lauder a Rimmel. Potom tady jsou stále slík Pout Painty a OCC lip tady. Tady ve sklenici od svíčky najdete různý takový ty pastelkový rtěnky. Je tam Astor, Rimmel, Gabriela Salvetta a potom rtěnky od Colourpopu. A tady dole potom jsou tekutý rtěnky Kat Von D, NYX, tohle ta Perry Color, nebo jak se to jmenuje, Perry Pera a olej Narty od Lancome. Tady potom vzadu sedí ještě další tuna třpitek na oči, kde bych se náhodou jako chtěla hrát. A to je v podstatě všechno, protože tady dole už jsou potom čističe štěců, zbytky těch kořenkových držáků z IKEA, kde mám monostíny, který jsem různě rozřezala, aby mi tam seděly. A zbytek štěců, který nepoužívám a který různě vždycky někde daruju, a nebo je používám třeba na Halloweena. A to je všechno. Všechny ty držáčky a boxíky a krabičky mám buď, že už je to prostě od někud nějaký víčko z nějaký krabice a podobně, anebo to jde všechno vyrobit doma pomocí kartonu a takový ty tekutý tavící pistola. Vím, že to není extrémně vzhledný, ale přijde mi takový jako divný a zbytečný dát docela dost, když si to pak spočítáte, kolik bych to potřebovala. To takový ty akrylový, hezký držáčky na rtěnky, který se mi tam notabene ani pořádně třeba nevejdou. Upřímně, ty obsahy těch šuplíků mají být čistě funkční a nejsou na ukazování primárně, takže mě to vážně až tolik netrápí. To je ode mě všechno, vy mi dole dejte vidět, jak se vám video líbilo a doufám, že se uvidíme zase u toho dalšího. Ahoj. Je to průhledný, transparentní pudr a je neuvěřitelně jemně namletej, vůbec není na té pleti vidět.